Jak hodnotíš průběh utkání z pohledu vašeho týmu? Dneska těžké utkání, prostě vědět, že je to finále. Tady každá chyba už je využitá a hodně to bylo, kluky rozhodně. Těžký souboje, těžký zápas prostě. Jak hodnotíš průběh utkání z pohledu tvého týmu? Jo, měli jsme super vstup do toho utkání, bylo důležité, že jsme dali brzo ten gól. A pak využitá přesilovka, která nás uklidnila 2-0, škoda té druhé třetiny, kdy jsme už vedli 5-1, úplně zbytečně jsme zase Kladno pustili do zápasu. A pak tý třetí, super týmový výkon, výborně jsme tam zahráli tu hru 5-6, škoda, že jsme nedali nějaký gól. Jak hodnotíte průběh utkání z pohledu vašeho týmu? No tak špatně, my jsme ani nezačali vlastně hrát v finálové utkání a nenaskočili jsme do toho za celých 60 minut. Chyby v zakončení, v těch finálních částech útoku, bylo tam asi dvě prázdné brány, které se netrefily. Jsou to ty maličkosti, které budou v průběhu celé série rozhodovat? Tak já si myslím, že na ty prázdné brány ještě k tomu Bačis taky vyhrál, takže to určitě rozhodovat nebude. Rozhodovat bude to, jak k tomu utkání přistoupíme my sami a jak předvedeme výkon hodného finále. A jak hodnotíš průběh utkání? Tak nestoupili jsme do něj úplně dobře, prohrávali jsme 2-0 relativně brzo, asi po 10-12 minutách. Takže v tom zápase jsme od začátku nebyli, ale pak jsme po první přestávce jsme se do toho zápasu dostali, začali jsme být aktivnější na balonku, dali jsme kontaktní gól, ale bohužel dneska nás strážily individuální chyby, které nás stály ten zápas. Co uděláte na zítra, co zlepšíte, abyste převrátili sérii na svoji stranu? Jo, tak eliminování těch výpadků nějakých. Prostě v tom playoff ty chyby se trestají a dneska se to potvrdilo, takže pokud tam ty chyby individuální nebudou, tak věřím, že zítra můžeme uspět.